Moje jméno je Tomáš Flasár, vítejte u dnešního videa. Dnešní téma bude z oblasti pojištění a přesně se budeme bavit na téma pojištění odpovědnosti neboli na téma takzvaných pojistek na blbost. Téma jsem zvolil z toho důvodu, že v praxi se setkávám s tím, že klienti v tomhle tápou. Neví, že je více druhů pojistek odpovědností, neví, které by konkrétně oni měli mít, neví, jaký by tam měl být limit, prostě neumí se v tom úplně zorientovat a často vlastně třeba i některé pojištění chybí nebo naopak mají něco zbytečně. Takže cílem je dnešního videa, aby byste na konci věděli, jaké druhy vůbec existují pojištění odpovědnosti a jaké konkrétně je pro vás a jak ho ideálně nastavit nebo nějaké mé doporučení. Už tedy nestrácejme čas a pojďme postupně na každý druh tohoto pojištění. Jdeme na to. Prvním produktem je odpovědnost z běžného občanského života. Jak už z názvu vyplývá, v našem běžném životě se může stát spoustu věcí, při kterých vlastně po nás někdo bude chtít vyplatit nějakou náhradu, že jsme mu nějak uškodili. Když si to vezmeme v příkladu, jsou to od maličkostí typu, že kamarádovi nechtěně rozbiju telefon, zničí se mu, já nevím, celkově, nebo přední kryt, to je jedno. Tak stejně nějaká televize, když budu na návštěvě, zničím nechtěně televizi a tak dále, to jsou maličkosti. Až po větší věci, typu, že vytopím sousedy vlastní vinou, způsobím nějakou škodu, nebo jakožto cyklista nebo chodec způsobem dopravní nehodu, tak tam nejsem pojištěný, tak jak vlastně v povinném ručení v autě ze zákona, tak zase nesu za to nějakou zodpovědnost. Tak samozřejmě i jako majitel domácích mazlíčků nesu zodpovědnost, takže když mi můj pes uteče na cestu, způsobí dopravní nehodu nebo někoho pokouše, zase za to nesu nějakou odpovědnost. Těch vlastně příkladů může být strašně moc, ale když si to vezmete, tak jsou to běžné věci, které se prostě mohou stát a je potřeba být na to nějak krytý, což vlastně právě kryje takzvané pojištění občanské odpovědnosti. To pojištění funguje tak, že vždycky je tam nějaký limit, na který jsem krytý a bývá tam nějaká spoluúčast, to znamená, kolik dám já ze svého, zbytek zaplatí pojišťovna. Je důležité z mého nějakého doporučení, aby ten limit byl v dostatečné míře. Často se mi totiž stává, že klienti třeba tohle pojištění mají už x let staré, ještě před třeba novým občanským zákoníkem a dřív ty limity byly jako na dnešní dobu jsou nedostatečné. Bývaly třeba 300 tisíc, 500 tisíc. Jo, když si to dneska vezmete, tak dneska je potřeba, aby ty limity byly prostě úplně minimálně 2 miliony, 4 i více dokonce. Jo, zase záleží na té životní situaci, ale musí být daleko větší, protože ta náhrada škody bude úplně jiná z dnešního nového občanského zákoníku. A samozřejmě ideálně buď žádná nebo minimální spoluúčast. Tohle pojištění se vztahuje většinou nejenom na vás, ale vztahuje se i na osoby, které s vámi sdílí domácnost, to znamená na přítele, přítelkyni, manžela, manželku, na děti do 26 let, zároveň na ty domácí mazlíčky právě, když udělá nějakou škodu. A pojištění se dá sjednat většinou v pojištění domácnosti. To znamená, často v rámci tohoto produktu je možnost si sjednat i právě občanskou odpovědnost. A toto je zrovna produkt, který bych určitě doporučil, aby měl opravdu každý, protože když se něco stane, jedná se opravdu o velké částky. Zažil jsem v praxi klienty, kteří bohužel museli si třeba půjčovat od banky na to, aby kryli nějakou takovou náhradu, protože na to prostě pojištění v minulosti nebyly. A přitom takovéhle pojištění dneska není drahé. Může, zase záleží podle limitu a tak dále, ale může stát někde od prostě 500, 600 korun za rok, potřeba 12, 13 za rok, jo. Takže není to nic, co prostě by klient z toho finančně vykrvácel, ale může mu to opravdu zachránit tu finanční situaci, když se něco takového stane. Druhým produktem může být odpovědnost zaměstnance vůči zaměstnavateli. Jak už zase z názvu vyplývá, pokud jsem zaměstnaný, tak vlastně jsem v nějakém vlastně pracovně právním vztahu vůči tomu zaměstnavateli a samozřejmě pokud v práci udělám nějakou škodu, tak za to nesu zodpovědnost a ten zaměstnavatel po mně může chtít náhradu. Když si to zase dáme do příkladu, když budu, dejme tomu, někde profesionální řidič,
poškodím to vozidlo, že někde urvu zrcátko nebo cokoliv, tak zase to je ta škoda, kterou po mě zaměstnavatel může chtít. Pokud budu někde skladník, zhodím prostě někde paletu se zbožím, nebo prostě, já nevím, jako účetní způsobem škody nějaké firmě. Těch prostě situací je spousta, takže zase pokud jste dneska zaměstnaní, tak většinou se nějaké takové situace mohou stát. Ze zákona to funguje tak, že zaměstnavatel po vás nemůže chtít náhradu vyšší než 4,5 násobek hrubé mzdy. Takže zase parametry té pojistky jsou takové, že se stanovuje zase nějaký limit, který bude právě v takovéhle výši, takže odvíjí se od vaší hrubé mzdy. A je tam nějaká spoluúčast. Spoluúčast může být od tisícovky, může být 10%, 30% a tak dál. Čím je zase méně, tím je to dražší, ale samozřejmě kvalitnější. A u těchto pojistek se to samozřejmě dělí podle vašeho povolání. Pokud mám povolání, kde nevyužívám firemní vůz vůbec, tak mám většinou tu nejlevnější variantu. Pokud mám povolání, kde jsem třeba, já nevím, ten skladník nebo jsem obchodák, takže že využívám i nějaké firemní, třeba vysokozdvižný vozík nebo auto, ale není to má hlavní činnost, tak jsem někde vlastně v nějaké střední kategorii, že už to mám dražší. A nejdražší to dneska mají profesionální řidiči, protože samozřejmě ta možnost škody je tam nejvyšší. Takovýhle produkt si musím sjednat zvlášť, vyloženě je na to klasická smlouva, zvlášť není to tak, jak v tom pojištění domácnosti, musím to mít sjednáno jinde. A zase mé doporučení je o tom, aby ty limity a to povolání bylo aktuální v dané situaci. Když budu mít zase tu pojistku 10 let starou, rozhodně budu mít ve většině případů jinou hrubou mzdu a ve většině případů už budu třeba dělat jinou práci, takže je potřeba, aby to bylo pojištěné na tu pravou, protože když budu pojištěný jako právě ten neřidič, budu pojištěný úplně na minimální limit třeba 60 tisíc, a dneska už mám úplně jinou hrubou mzdu, takže potřeba mi třeba 150-200 tisíc a jsem řidič, tak takováhle pojistka mi vůbec nefunguje, takže já vlastně platím zbytečně. Takže je potřeba ji zaktualizovat a zase ve většině profesí, pokud prostě tam ten riziko podstupuji, je dobré být na to krytý a zjistit si, jestli tu mou profesi to kryje. Některé profese jsou problematické, tak je potřeba zjistit, jestli tu škodu, kterou já můžu způsobit, dokážu v té pojistce kryt, přestože se ty pojišťovny mohou lišit. Dalším produktem může být odpovědnost z provozu podnikání. Zase ten název nám většinou napoví, že tady tohle se týká podnikatelů. Týká se to jednak osob samostatně výdělečně činných, tak i třeba právnických osob. Jde o to, že zase ze podstaty toho, že podnikám, mám určitou odpovědnost vůči svým zákazníkům a tak dále. Mohou se stát určité věci. Když si zase vezmeme v příkladu, tak pokud já budu OSVČ, budu zedník a při zednických pracích zničím, poškodím, já nevím, třeba ten dům nebo byt v jiných částech, nebo prostě, nedej Bůh, tam způsobím někomu škodu na zdraví a tak dále, tak zase je potřeba být na to nějak pojištěný. Tak stejně nesu odpovědnost za ten svůj výrobek nebo službu. Takže vlastně může se stát, že třeba po roce se zjistí, že střecha, kterou já jako zedník jsem udělal, tak protíká, tak samozřejmě zase ten zákazník po mně může žádat náhradu škody. Samozřejmě takové profese můžou být další, jo, kadeřnice, prostě jakékoliv takové profese. Tak stejně, když jsem třeba firma, tak samozřejmě nesu zodpovědnost za to, co se v té firmě stane, to znamená, když se stane něco třeba těm zaměstnancům na zdraví a tak dál, nebo prostě já jako firma právě udělám fakt tu službu nebo zboží vyrobím vadně, způsobí nějakou škodu. Takže na tohle slouží zase pojištění. To pojištění zase má nějaké parametry typu limit a spoluúčast. Ten limit většinou bývá ve 100 tisících, spíše milionech, záleží zase na tom podnikání. Pokud jsem OSVČ, jsem bez zaměstnanců a mám nějaký minimální obrat, tak samozřejmě mě stačí fakt třeba 500 tisíc milion a nemám možnost takových škod, ale když jsem velká firma, zase ten potenciál té škody je velký, tak tam prostě jsou 10 miliony třeba. Zase ta spoluúčast podobně měla taky cenu. V tomhle produktu se dá pojistit, tak jak jsem trošku naznačil, nejenom na tu činnost danou, že třeba při výkonu podnikání udělám škodu, ale i na tu vadu výrobku služby, že vlastně do budoucna si bude někdo stěžovat, že jsem to vyrobil vadně třeba ten výrobek nebo udělal blbě tu službu.
A zároveň mohou být pojištěny na takzvané věci převzaté, třeba to znamená, pokud v rámci mého podnikání využívám nástroje, přístroje, cokoliv, jiné firmy nejsou moje, tak zase kdybych je zničil. Jo, tady těch specifikací je více, rozáleží fakt podle firmy, ale zase pokud třeba podnikáte jako OSVČ, tak pro vás je potřeba tohle pojištění, ne to pojištění zaměstnance vůči zaměstnavateli. A z praxe se často setkávám s tím, že fakt třeba lidi, kteří dřív byli zaměstnaní, dneska jdou podnikat, už podnikají x let, ale pojištění na to nejsou a pořád si platí někde starou pojistku ze zaměstnání a berou, že jsou na to třeba krytí. Tak to prostě nefunguje, to znamená, je potřeba zase to aktualizovat, je potřeba to zase, aby ta pojistka nebyla 100 let stará, kde prostě už to neodpovídá tomu obratu té firmy a tak dál. A zase si ověřit, že kryje ty dané věci, které já mohu způsobit. Posledním produktem, který si dnes probereme, je pojištění odpovědnosti z držby nemovitosti. Zase nám název poměrně napoví, že je to o tom, že pokud jsem majitel nemovitosti, tak nesu určitou odpovědnost, pokud by blbě řečeno, ta nemovitost někomu něco způsobila. Mám příklad, jasné, že nemovitost se nezvedne a nikoho asi nezabije, ale jde o to, že může třeba z mého domu spadnout sníh ze střechy, poškodit sousedovi auto nebo nedej Bůh někomu něco zdravotně způsobit. Když já nebudu doma, prasknou mi trubky, vytopí sousedy, zase se to na tohle vztahuje. Jo, to znamená vlastně veškeré tady tyhle věci, kdy já jako majitel prostě nějaké nemovitosti nesu odpovědnost, že ona způsobí nějakou škodu, ať už třeba na životním prostředí a tak dále. Většinou dneska tohle pojištění se sjednává v rámci pojištění domácnosti, v novějších pojistkách už je dneska součástí právě té občanské odpovědnosti, že vy si sjednáte jednu odpovědnost a máte tam jak občanskou, tak z držby nemovitosti. Není to takhle všude, takže je potřeba si to zkontrolovat, jestli to tam máte. Zase je tam nějaký limit, může být nějaká spoluúčast, tady máme milionové limity, protože ty škody mohou být opravdu velké a je zase dobré si ověřit, jestli to mám a jestli ten limit prostě odpovídá současné situaci, že to není nějaká extrémně stará pojistka, kde třeba ještě jsou na něco i výluky dokonce. Nyní si to zase shrneme. Probrali jsme si základní pojištění na odpovědnost, jaké mohou být druhy. Existují samozřejmě nějaké specifické, jako je třeba pojištění vlastně z výkonu myslivosti a tak dál, ale ty základní jsme si dneska probrali. Důležité, co si z dneška odnést, je za mě to, že ty pojištění se navzájem vlastně nenahrazují, jo? Takže je potřeba, pokud vlastně, nebo takhle, každý by za mě měl mít pojištění občanské odpovědnosti. Pokud jsem zaměstnaný, tak a chci být na to pojištění, na to odpovědnost, musím mít zvlášť ještě pojištění vlastně odpovědnosti zaměstnance vůči zaměstnavateli. Nenahrazuje mi to ta první pojištění občanské odpovědnosti. Jo? Takže a tak stejně, když podnikám, zase potřebuju zvlášť, když jsem majitel nemovitosti, zase zvlášť. To je ta nejčastější chyba, že většina klientů si myslí, že třeba mají pojistku na blbost, si pamatují někde, že jim to poradce říkal, ale mají třeba jenom tu občanskou odpovědnost a potom třeba přijdou do nového zaměstnání, zaměstnavatel se jich ptá, no a jste pojištěni na blbost, a oni jo, jsem, ale vlastně nejsou, jo, protože je to úplně jiná smlouva. Takže ta podstata dnešního videa je taková, abyste si odnesli z toho, jaké druhy jsou, z toho samozřejmě vyhodnotili, které potřebujete vy, ideálně vyhledali odborníka, který vám pomůže najít vhodnou pojišťovnu, aby kryla to, co vy potřebujete, s dobrým poměrem cena kvalita. Já vám dneska děkuju za pozornost, doufám, že jste si z videa něco odnesli, že vám bylo přínosem a budu se těšit na vás v dalších videích. Mějte se hezky, nashledanou.